No, tam byl zrovna blesk. Ale je to fakt hrozný. Dědo, tam byl blesk. Hej. No, vyhlížejte blesky. Jo. No, tak teda doufám. Viděl jsi, že zablikalo. No, tak ty bouřky jsou teda silný. Ty vole, ne. Co tam hovoří? Radši nebudu komentovat. No, nejde tam vzadu, nebo tady. Ty vado. Doufám, že si nepůjde spolu. Viděli jste to? No. Byla, ale víš, jak to bylo? Tak. Komu koupila Silva? Ty ta Silva? Já už ani nevím. Tak to jste měli vidět. Ty vado. Já se úplně bojím držet telefon v ruce, že dostanu z elektriku. Že pokud jo, tak ho můžu pustit a spadne mi dolů tam, jaká je to veška. Ty vado, vyhlížejte blesky, nejradši jsou tady. Tam byl zrovna, to jste měli vidět. Ty vado. Co? Takový malý pivačko. Ale byli v poho, nebyli ožralí, ani jeden. Za to Markétka má smůlu. Proč? Protože oni tak mají teď ožralýho tátu. Jo. Sice ten... Proč mají ožralýho tátu? Protože on si tam koupil piva, protože on byl doma teda, on nebyl u nás. On si koupil piva a vypil jich tak 3 nebo 4. A byl ožralý úplně jak koska ledu. Ještě jim volal. No. No, tak tam to je teda fakt hustý. Kažadelko, podej mi popelník. Počkej, babi. Dělej. Vyhlížím tady. Slyšíte to, ty bouřky? Tam jsem viděla zájem. Jo? Já ne. To bylo někde asi tam za kopcem. Já taky. Teď. Tak to je teda pořádný. Podej mi popelník. Aďo. Tam je za tebou. Já to... Tak. Měli jste vidět ten blesek, třeba tady takhle střelil až dolů. To byl totálně velký, to byl asi 3. nebo kolikátej. To jste měli vidět, to jste asi trošku viděli. A to byl prostě takhle. To je fakt hrozně, já to tu vůbec nebudu radši jedete v komentovat. sobotu na ty houby? Nejedete? Jak to? Lidi, já mám radši udělat takhle. Lidi. Tak to je hrozný, jako. O, a tam. To. Co nevidíte, to nebyl úplně hnusný nebe, je zrovna. A zrovna toho se může stát. Teď, kdyby tady prostě Blesk vydělal Roblox. Jo, já už nehraju teda Roblox, jako hrála jsem ho. Jo, já bez něho bych neexistovala, ale vypadá to, že jsem ho smazala, bo nesnáším, že dostala jsem od něho vir. Nestahujte si Roblox. Ale nevím, pokračovat ve videjku. Sakra, se mega bojím! Adelo. O, radši už to vypnu, jestli stane něco horšího. Čus.